2035 je zdánlivě daleko, ale ve skutečnosti už ty nápady a technologie, které tam uplatníme, jsou dneska na světě. A to, co bych řekl, že hlavní risk, který tam čekám, z těch trendů, který už vidíme za poslední roky, je, že bude nabídka pohonů, nabídka vozidel výrazně pestřejší. To znamená, uvidíme tam celou plejádu, ať už bateriových elektromobilů nebo vodíkových elektromobilů v zásadě také, nebo podle mě se prosadí některá syntetická paliva, s kterými se dneska experimentuje, ale zároveň tam ještě bude pořád velmi podstatná část aut na klasické spalovací motory, které dál se budou sofistikovat a rozvíjet. Co bude společné těm autům, si myslím, a bez čeho se nová auta už rozhodně neobejdou v roce 35, bude velmi sofistikovaný infotainment, konektivita, to znamená, v tom autě budete chtít ten komfort, který máte i jinde v tom světě, který už je dneska částečně virtuální, nebo s tím virtuálním se velmi úzce potkává. To znamená, auto už bude součástí naší, řekněme, zábavy, naší, vlastně bude to prostor, ve kterém se budeme bavit, ve kterém budeme trávit svůj volný čas. Už to nebude jenom prostředek dopravy, přesunu z jednoho místa bodu A do bodu B? Tak on vlastně asi skoro nikdy nebyl jenom ten prostředek toho přesunu z bodu A do bodu B. Hledáme v něm dneska, nebo hledali jsme statusový význam, hledali jsme v něm komfort, únik do nějakého svého světa. Zejména pokud se nám povede pokračovat ve vývoji autonomních systémů, autonomních vozidel, tak to opravdu bude prostor, v kterým to cestování v zásadě minimálně z části bude čas, který dokážu trávit s nějakou přidanou hodnotou nebo s něčím, co já rád dělám. A samozřejmě GAFA, naši velcí hráči v tom technologickém světě, by rádi, aby naše bulvy byly přilepené k jejich reklamám, takže to je i to, co bude bojovat o tu naši pozornost ve chvíli, kdy se bude někam přepravovat. A nebo když se bude přepravovat někdo, kdo třeba normálně neřídí, že? Kdy děti budou moct být v tom robotaxi, nebo co tenkrát, nebo co tou dobou bude běžný prostředek, nebo naši staří rodiče, prarodiče, kteří už řídit nemůžou, nebo nebezpečně. Mm-hmm. To znamená, bavíme se zatím jenom o autech, a bavíme se ve své podstatě také o tom, že ty auta budou autonomní. To znamená auta bez řidičů anebo s minimální obsluhou. Je to teda ta budoucnost, kam směřujeme právě, když se bavíme zatím čistě o osobních autech? Já myslím, že tam směřujeme. Alespoň, řekněme, ta část vyspělejšího euroatlantického světa, tak bude mít, podle mě, v některých státech bude mít třeba zakázáno řízení na dálnicích. To si myslím, že jako rok 35 nějaká plus omezení minus budou fungovat. Může mít. Přesně tak, že lidský řidič bude prostě nepředvídatelný a nebezpečný prvek ve chvíli, kdy budeme chtít zvednout, výrazně zvednout bezpečnost a radikálně snížit úmrtnost nebo zranění na silnicích, tak pravděpodobně v nějakých prostředích už autonomní vozidlo může být třeba podmínkou v některých částech měst nebo třeba na těch kontrolovaných prostředích, jako je třeba dálnice. Někteří vizionáři říkají, že vlastně v roce 2030 tohle by v podstatě měl být standard na některých dálnicích. A vezměme si 10 let, 12 let.